Kartoffelka. Jay, asi. Teoreticky si nebudem dávat mikrofony, tak já tam můžu být vlastně tady na tom stolečku taky. Filipe, chcete, ještě máte ten proslov, ty, Tomáš a ještě jeden proslov, tak chcete mluvit odsud, nebo chcete spíš sedět na místě, že dostanete mikrofon? Možná asi lepší, jako dostaneme mikrofon. Tomáš. Sitting or standing? Of course. Yes. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás v zasedací síni zastupitelstva statutárního města Ostravy. Ladies and gentlemen, welcome to the boardroom of the municipal hall of the city of Ostrava. Jsme tady u příležitosti oficiálního losování základních skupin mistrovství světa žen ve floorballu, které pořádá mezi 7. a 15. prosincem Česko, konkrétně města Brno a Ostrava. We have assembled here for the official ballot of groups for the Women's World Floorball Championships 2013 that will take place in Ostrava and Brno in December. Od roku 2008, tedy od posledního velkého mistrovství světa, které Česko pořádalo, uplynulo 5 let a my se v následujícím klipu podíváme, kam se ubral český floorball od té doby. Let us have a look at the development of Czech floorball since the last championships that took place here in the Czech Republic in 2008. No, sami jste viděli, kolik účastníků zasáhne do mistrovství světa, kolik týmů tady uvidíme, hostitelská města a tak dále. Jedná se o 9. mistrovství světa žen a Česko tím kompletuje kompletní pořadatelskou sbírku. V roce 2003 organizovalo světový šampionát juniorů, v roce 2008 mužů, v roce 2010 juniorek a teď tedy poprvé v historii v roce 2013 mistrovství světa žen. Dovolte, abych představil dámy a pány, kteří jsou tady po mé levé i pravé ruce. Nejdřív Tomáš Eriksson, prezident Mezinárodní florbalové federace. Vedle něj Filip Schumann, prezident České florbalové unie. Inženýr Martin Štěpánek, PhD, náměstek primátora statutárního města Ostravy. Dále inženýr Zdeněk Škromach, místopředseda Senátu parlamentu České republiky. Jan Jirovský, ředitel organizačního štábu mistrovství světa. A vedle něj jsem přeskočil Martina Musila, a to je předseda organizačního štábu mistrovství světa. A na druhé straně Vendula Kmoníčková, generální sekretářka mistrovství světa.
Markéta Šteglová, trenérka národního týmu žen. Zuzana Macurová, kapitánka národního týmu žen. A jako poslední Denisa Bilá, obránkyně národního týmu žen a účastnice 5 mistrovství světa. A prosím o úvodní slovo prezidenta Mezinárodní florbalové federace Tomase Erikssona. Tomas, please. Hello everyone. I'm really pleased to have the opportunity on behalf of the International Football Federation IFF to be here today in Ostrava. I have really good memories coming to the Czech Republic. You have staged over the years a number of really, really huge, good organized events. I'm looking forward to the ballot today. I'm also looking forward coming to Brno and Ostrava. I have really good memories, as I said, from Ostrava last time when we were at the chess arena. There were a fabulous atmosphere, lots of spectators, lots of media. In particular, all the participating countries were really good with the launch programs that you did, enhancing a lot of the internet and youth generation coming and watching. So this is vital that we have strong organizers. So I wish all the 16 participating teams, I wish the Czech Football Union, all the cooperating partners, the media, the spectators, all the luck, all the good luck in organizing and staging the World Floorball Championships later this year. Thank you very much. Thank you, Thomas. A Filip Schumann, prezident České florbalové unie. Filipe, prosím. Je to pro mě opravdu slavnostní chvíle dnes. Ondra už v úvodu zmínil, že český florbal organizování mistrovství světa žen kompletuje úplnou sbírku všech významných mezinárodních akcí. Chceme navázat na velice úspěšné domácí mistrovství 2008, které se z části konalo samozřejmě i tady v Ostravě, a další velké sportovní akce, které potom následovaly, zmiňme zejména ty úspěšné, ať už mistrovství světa v basketbalu žen 2010 nebo nedávno proběhlé mistrovství světa v biatlonu. Každá taková velká úspěšná sportovní akce pomáhá celému českému sportu a chceme se určitě přiřadit do této sbírky. V Ostravě se těšíme na obrovsky nadšené publikum, tak jako jsme ho tady našli před 5 lety. Víme, že Ostrava a Brno jsou 2 města, kde se fandí téměř nejlépe, a moc se těšíme na výbornou atmosféru, která tady bude vytvořena. Mistrovství světa je tak náročný úkol, že vyžaduje několik set osob, které se zapojují do organizace. Já už nyní bych chtěl poděkovat vlastně všem, kteří mistrovství světa připravují, všem stovkám dobrovolníků, které se ve finále do organizace zapojí. A samozřejmě bych chtěl výrazně poděkovat i těm, bez kterých ta organizace není možná. To znamená obě pořadatelská města, městu Ostrava, město Praha, oběma krajům, která nám s organizací pomáhají, a samozřejmě i českému státu, s jehož podporou budeme tohle mistrovství světa pořádat. A dnes je to 9 měsíců a 1 den před tím, než slavnostně v Brně zahájíme tento šampionát. Vy víte, co 9 měsíců v lidském životě znamená, těch prvních, než se člověk narodí. Já doufám, že během těchto 9 měsíců se nám povede připravit opravdu atraktivní šampionát a všichni společně, včetně vás, si ho za 9 měsíců hezky užijeme. Děkuju vám. Děkuju Filipovi. Nacházíme se v Ostravě, protože právě v tomto městě celý šampionát vyvrcholí finálovými boji, takže za Ostravu Martin Štěpánek, náměstek primátora, prosím. Děkuji za slovo, vážený pane prezidente, dámy a pánové, jsem velmi rád, že vás můžu jménem svým i jménem statutárního města Ostrava přivítat zde na půdě Nové radnice v zasedací síni zastupitelstva města Ostravy při příležitosti slavnostního losování mistrovství světa ve florbale žen. Město Ostrava je tradičním partnerem sportu a máme tady celou řadu úspěšných klubů, které se florbalu věnují a velmi dobře reprezentují klubovou činnost. A já věřím, že stejně tak město Ostrava při této příležitosti bude reprezentovat Českou republiku a že tady uvidíme skvělé mistrovství.
Máme proto všechny podmínky, které potřebujeme. Můžeme vás přivítat ve nové zrekonstruované ČES aréně, která prošla určitým moderním prvkem a je připravena stát se domovskou arénou. Máme tady skvělé organizátory a máme tady perfektní fanoušky. A já věřím, že dohromady vytvoří skvělý tým, který vytvoří perfektní mistrovství světa. Já vám tady přeju, aby to byl úspěšný šampionát, českému týmu nějakou tu medaili a všem ostatním, kteří se ho zúčastní, aby v Ostravě našli svůj druhý domov. Děkuju za úvodní slova, za chvilku už budeme moct přistoupit ke slavnostnímu okamžiku, ale ještě předtím vysvětlím systém losování. Uvidíme v akci 16 týmů, které jsou rozdělené do 4 košů na základě pořadí na posledních dvou světových šampionátech, takže koš 1, 2, 3, 4, v prvním Švédsko, Finsko, Švýcarsko a Česko, ve druhém koši Norsko, Lotyšsko, Polsko, Rusko, ve třetím Dánsko, Německo, Maďarsko a Austrálie a ve čtvrtém Slovensko, Japonsko, Kanada a Korea. Budeme losovat z opačného pořadí, to znamená od koše 4 až ke koši 1. Z košů 3 a 4 umístíme týmy do skupiny C a D. Jedná se, řekněme, o tu nižší část světového šampionátu a z košů 2 a 1 potom nalosujeme družstva do skupiny A a B. Je to ta vrchní část šampionátu, ale Mezinárodní florbalová federace zavádí nový systém. Všechny tyto týmy zůstávají od začátku turnaje ve hře o vítězství na celém světovém šampionátu. To je novinka oproti předchozím mistrovstvím světa. Filipe, prosím, abys vysvětlil stručně, jak vypadá nový systém mistrovství světa. Děkuju. České šampionáty opravdu mají štěstí na novinky. Jestli si pamatujete, 2008 byl první šampionát, který se přestěhoval do toho prosincového termínu. Nyní ženský šampionát v České republice bude mít tu čest vidět nový systém, tak jak Ondra nyní popsal. Chceme vyjít divákům vstříc tak, aby diváci měli možnost vidět co nejvyrovnanější utkání. To znamená, do těch prvních dvou skupin A a B budou nalosovány vždy čtyři týmy z těch dvou silnějších košů, do těch týmů C a D nebo do těch skupin C a D týmy z těch dvou slabších košů. Nicméně, opravdu, jak Ondra říkal, všechny týmy mají stále šanci získat titul mistrů světa, protože se stává to, že první dva týmy z té silnější skupiny postupují do čtvrtfinále přímo. Nicméně tým z třetího a čtvrtého místa z těch prvních dvou skupin si zahraje zápasy o život s těmi lepšími týmy ze skupiny 3 a 4. To znamená, všechny týmy až do konce mají možnost si odvést ten titul domů, ale diváci se mohou těšit na absolutně atraktivní utkání od prvního dne šampionátu. Děkuju, Filipe, a prosím Tomasa Erikssona a Filipa Schumana, aby se ujali losování. Začneme tedy, jak už jsem uvedl, z koše číslo 4 a budeme nejdřív losovat týmy nasazené jako C1 a D1. Tak pánové, prosím. We're starting balloting basket 4 into groups C and D. Vidíme, že název země je velmi pečlivě zabalený do florbalového míčku oficiálního hracího, ale už to vidíme. Slovensko na pozici C1. A teď tedy první tým do skupiny D na první pozici. Japan in group D. Japonsko tedy na pozici D1. Zbývají ještě dva míčky ze čtvrtého koše na místech C2 a D2. South Korea. Zatím tedy Slovensko a Jižní Korea ve skupině C a v Dčku vedle Japonska kdo? Kanada. And the last one, Canada, group D. Kanada. Takže máme vytaženy všechny míčky ze čtvrtého koše. Tomas Eriksson zůstává, bude pokračovat v ceremoniálu a pozveme prosím Zdeňka Škromacha, který se ujme tažení balonku ze třetího koše. V tom jsou nasazeny Dánsko, Německo, Maďarsko a Austrálie. We will continue with basket number 3. Pozice C3. Na poslední míček. Maďarsko. Hungary.
tedy D3, Německo. Germany, D3. Pozice C4, poslední tým ve třetí skupině, Austrálie. Australia, the last team, Group C. A pozice D4, tam už je to samozřejmě jasné, ano, zbývá Dánsko jako poslední tým. Last but not least, Denmark. Děkuju Zdeňku Škromachovi a známe tedy složení té spodní části mistrovství světa skupiny C a D. V Cčku Slovensko, Jižní Korea, Maďarsko, Austrálie a ve skupině D Japonsko, Kanada, Německo a Dánsko. Následuje koš číslo 2, prosím Martina Štěpánka, náměstka primátora statutárního města Ostravy, aby se ujal předposledního koše. Teď už to samozřejmě začíná být zajímavější z pohledu českého diváka. Basket number 2. Z druhého koše nejdřív vylosujeme tým na pozici A1 a je to Rusko. Russia goes to A1. Na pozici B1 Norsko. Norway B1. Polsko, pozice A2. Poland, A2. A Lotyšsko, pozice B2. Latvia, B2. Děkuju Martinu Štěpánkovi a teď si Tomas Eriksson sám vytáhne a sám nám ukáže míček. So Tomas, please, the last basket. Ve hře tedy zůstávají Švédsko, Finsko, Švýcarsko a Česko. Pozice A3. Švédsko. Sweden. Ve hře tedy teď poslední čtyři týmy z posledního mistrovství světa na pozicích 1, 2, 3, 4, to znamená zlato, stříbro, bronz a čtvrté místo. Švýcarsko, B2. Switzerland. B3 tedy, pardon. A už pouze Finsko a Česko zůstávají v koši. Good luck, Tomas. Finsko ve skupině A. Rusko, Polsko, Švédsko a Finsko. To je složení skupiny A. A to znamená, že český tým připadá do skupiny B na pozici 4. Finland completed the group A. So the very last Czech Republic comes to group B. Symbolicky poslední z 16 míčků vytažený z našich košů Česká republika. Takže si shrňme, jak vypadají skupiny v Dčku Japonsko, Kanada, Německo a Dánsko. Ve skupině C Slovensko, Korea, Maďarsko, Austrálie. V Bčku Norsko, Lotyšsko, Švýcarsko a Česko. Velmi silná skupina. A Ačko Rusko, Polsko, Švédsko a Finsko. Známe tedy kompletní složení skupin pro 9. mistrovství světa žen. Za chvilku už budeme znát i přesné rozdělení zápasů a nasazení jednotlivých týmů, takže prosím Filipa Šumana, aby předal symbolickou vstupenku náměstkovi primátora statutárního města Ostravy Martinu Štěpánkovi. Připravili jsme si malý ceremoniál a Tomas Eriksson měl silnou ruku, to znamená nalosoval českému týmu skoro tu nejsilnější možnou skupinu, která připraví nejatraktivnější možný šampionát pro všechny florbalové fanoušky. Tímhle malým ceremoniálem chceme poděkovat Ostravě za obrovsky velkou podporu, kterou jsme tady získali, jak jsem říkal už v úvodu, a první oficiální vstupenku spolu s Tomasem Erikssonem i za Mezinárodní federaci tímto oficiálně předat městu Ostrava. Doufáme v divácký rekord.
Děkuji za předání vstupenky a prosím pány, o první ohlasy jsou Tomas. What can you say about the groups? It looks like it's going to be four very attractive groups, and since we have the new playing system with the, so to say, extra round in between, it definitely looks as if it's only also going to be quite interesting quarterfinals. So for sure, it's going to be a tricky tournament for all the coaches. Is it good choice for Sweden, Group A, Russia, Poland, Finland? Of course, since the ballot is done, it's the best available. Thank you. Thank you. Filipe, samozřejmě nás zajímá tvůj názor na nalosování českého týmu do skupiny B, Norsko, Lotyšsko, Švýcarsko, jak to vidíš z pohledu i organizátorského, tuhletu skupinu? Myslím si, že Brno už se má opravdu na co těšit. Všechny tři dny by hala na Vodové měla praskat ve švech, protože uvidí tři obrovsky atraktivní utkání. Asi nejsou vyrovnanější soupeři českému týmu, než právě tyto tři, které byly nalosovány. To znamená, zítra startujeme oficiální předprodej, to znamená, těším se, že všichni diváci už zítra zamíří pokladnám, aby si koupili vstupenku. Pane Štěpánku, vy jste to nakousnul, Ostrava bude chtít vytvořit velmi dobrou diváckou kulisu. Věříte, že bude naplněná ČES Arena při těch finálových zápasech? Tak já, když se dělám na skupinu C, vidím tam Slováky, že mají docela přijatelné soupeře, tak bych si hodně přál, aby se tady potkali třeba s naším týmem v nějakém zápase a to si doufám říct, že by skutečně ČES Arena mohla praskat ve švech, protože jako československé derby by tady určitě přitáhlo velkou diváckou kulisu. Pane Škromachu, vy sám osobně chystáte se na zápasy mistrovství světa, vůbec co vy a Floorball? Tak několikrát jsem to zkusil, dokonce jsem se trefil i do branky a věřím, že se mi podaří dostat do Ostravy a že uvidím aspoň některé zápasy. Určitě rád bych viděl zápasy obzvláště našich děvčat. A věřím tomu, že se dostanu do finále. Děkuju. Martin Musil, předseda organizačního štábu. Martine, z tvého pohledu, z organizačního týmu, jak vypadá los mistrovství světa? Tak já bych asi trošičku doplnil, protože ten los dopadl velmi, velmi zajímavě. Myslím si, že nejenom, že Brno uvidí vyrovnané utkání v naší skupině, ale uvidí i velmi zajímavé utkání Švédsko-Finsko, což si myslím, že na to, že se nám hrají jenom základní skupiny, nebo hrají se nám základní skupiny, je velmi zajímavé. A zase Ostrava, zajímalo by mě třeba, jak dopadne divácká návštěva v relativně pravděpodobném utkání, které se může papírově stát, a to je třeba Slovensko-Polsko. By mě zajímalo, jak to ovlivní návštěvu. A teď se obracím na druhou stranu, sportovní složka, Markéto, trošku si tady kroutila hlavou, takže jak hodnotí trenérka národního týmu žen los přibližně 5 minut poté, co vám tady přítomní pánové nalosovali do skupiny Norsko, Lotyšsko a Švýcarsko? Dobrý den, já samozřejmě upřímně tuto skupinu jsme si nepřáli ze sportovního hlediska, ale věřím tomu, že to bude velice atraktivní, musíme se na to připravit. Doufám, že diváci dorazí do Brna v co největším počtu, aby nás dokázali pozbudit. Jak všichni víte, tak je to v podstatě i takzvaný šestý hráč, takže doufám, že tam uvidíme na Vodoví, jak už tady bylo řečeno, plno a my proto uděláme maximum. Doufám, že jenom ne my, i hráčky. Zuzana Macurová, kapitánka národního týmu. Zuzko, obhajujete bronzové medaile z posledního světového šampionátu. Velmi silné soupeřky, Norsko, které znáte, Lotyšsko, se kterým jste bydleli na jednom hotelu na posledním světovém šampionátu, a Švýcarky, které jste zdolali v utkání o bronz. Jak bereš tuhle tu skupinu? Tak dobrý den. Já musím říct, že nás čekají tři velmi těžké zápasy už ve skupině. Souhlasím s trenérkou, že jsme si trošičku víc přáli tu první skupinu. Ale nedá se nic dělat, bude to pro nás velká zkouška a taky doufám, že přijde co nejvíce diváků nás podpořit a pomoct nám v tady tomhle, abychom tu skupinu vyhráli. Deniso, samozřejmě mluví se o tom, že chcete obhájit bronz, že se chcete dostat minimálně do semifinále, ale jak bude náročné proklouznout přes tyhle soupeře do těch vyřazovacích bojů? Dobrý den, je pravda, že bychom minimálně chtěli obhájit bronzové místo ze Švýcarska a tato skupina nám jasně naznačuje, že tu práci musíme ještě víc prodat, protože ta skupina nebude vůbec jednoduchá, ale jelikož chceme dokázat něco víc, tak ta cesta je asi správná a věřím tomu, že projdeme až do finále. Děkuju za úvodní názory a teď nastává čas pro vás, pro všechny tady přítomné v sále. Můžete položit dotaz kterémukoliv z hostů, kteří sedí tady za stolem, takže prosím, ptejte se, jenom vás poprosím, abyste se představili, případně uvedli, z jakého jste média.
Tak zatím využiju čas, než si někdo se sumíruje dotaz. Markéto, národní tým zavedl speciální přípravu, především s důrazem na fyzickou část výkonu. Kdybys mohla vysvětlit, o co přesně se jedná a jak se národní tým chystá na světový šampionát právě v domácím prostředí? Tak jedná se v podstatě jenom o víc akcí v počtu. Asi tak jsme se chtěli scházet jednou měsíčně na takový mini soustředění. Máme tam naplánováno i v létě před Polish Cupem další herně kondiční soustředění. Všichni víme, že floorball je nejenom o floorball, i o kondici. Víme, že v tom máme velké rezervy a budeme se snažit už vzhledem k této skupině, kde každý zápas bude určitě muset hrát na doraz, na tom zapracovat ještě víc, nejenom v reprezentaci, ale i v oddílech, aby nám i tím dokázali pomoct a doufám, že se na to připravíme dobře a že hlavně teda nebudeme hřešit na to, že se nebudeme vymlouvat, že nemáme kondici. Filipe, jeden dotaz, který se týká diváků. Vy jste předem vyhlásili, že byste rádi překonali dosavadní nejvyšší návštěvy jak na zápase, tak i celkově na předchozích mistrovstvích světa žen, tak kdybys rozvedl tahle čísla a jakého počtu byste si přáli dosáhnout na světovém šampionátu v Ostravě a v Brně? Finálový rekord je zatím ze Švédska 2009, zhruba 4,5 tisíce diváků. Na tenhle rekord si rozhodně věříme. Dokonce bychom chtěli překonat hranici 6 tisíc diváků na finále. To je náš sen, vytvořit úžasnou atmosféru. Dokonce tím překonat i finálové utkání na mistrovství světa v basketbalu žen. Nicméně celkově bychom chtěli přivést do hal mezi 40 až 50 tisíci diváky. Věřím, že díky obrovskému zájmu floorball v posledních letech v České republice a zejména i díky takhle atraktivnímu losu se nám to rozhodně podaří. Děkuju. Jan Jírovský, který se taky stará o marketing, propagaci světového šampionátu. Honzo, prozraď, ačkoliv už jste to oznámili na tiskové konferenci v Praze, kdo se stal patronem mistrovství světa a jaké jsou podpůrné akce, jak nalákat diváky do hal? Tak patronem se stal Vojta Dyk a samozřejmě asi víceméně na přání Holek, který už na tiskovce to ocenili bouřlivým potleskem. Co se týká doprovodných akcí, tak se plánujeme zaměřit nejenom na tu sportovní část, ale zaměřit se i na charitativní rozměr té akce, to znamená, plánujeme opět vybrat určitý tentokrát ženský element, to znamená zaměřit se spíš na nějakou podporu matek s dětma a tak dál a zároveň vytvořit i společenský rozměr té akce, to znamená, plánujeme ve spolupráci s patronem vytvořit jakýsi doprovodný koncert, kdy část právě toho výtěžku bychom chtěli na tu charitu věnovat. Velmi důležitá součást, vstupenky, vy jste nasadili ceny tak, aby byly lístky dostupné pro všechny lidi, aby to skutečně nebylo moc nadsazené, takže kdyby si jenom stručně uvedl, v jakých cenových relacích se pohybují vstupenky na zápasy, případně denní nebo na celý průběh šampionátu. Jasně, je to přesně tak. My razíme heslo, že ženský šampionát musí být dostupný každému a nesmí být v České republice nikdo, kdo řekne, že by kvůli vstupenkám na šampionát nešel. To znamená, v Brně začínáme na prodej celodenního vstupního od 150 korun, v Ostravě na zápasy čtvrtfinále, semifinále od 190 korun a finále od 250 korun za celodenní program. Plánujeme permanentky na tu brněnskou část, ta tuším začíná někde pod polovinou jakoby celodenního jakoby vstupního, to znamená, nebo teda celoměstského vstupního, to znamená, tuším, že to je někde 250-280 korun a celá Ostrava tuším 450 korun. Obracím se na Zuzku Macerovou. Zuzko, mistrovství světa v domácím prostředí, tuhle otázku jsi natrénovala při natáčení pro Českou televizi, takže jak se tým hodlá vypořádat s tlakem tohoto šampionátu od fanoušků, od médií, vůbec od celého hnutí, od svých rodičů, kamarádů, známých, kteří určitě navštíví zápasy? Tak já si myslím, že pro tým to snad žádný tlak nebude, že je to spíš pozbuzení, že tady budou mít třeba nějakou rodinu, nějaké známé, přátelé, a že nás to jenom požene vpřed. Já si myslím, že je to jenom dobře, že to je takhle u nás. Co říkáš na patrona mistrovství světa, respektive českého týmu, Vojtěcha Dyka, který prozradil, že by s vámi dokonce se chtěl vydat i do sprch a tam sondovat, jak to tam vypadá, a případně, že by chtěl rozrušovat přípravu soupeřek? No, slyšela jsem o tom, tak jsem zvědavá, jestli tohle splní, jestli to myslel vážně, a já myslím, že je to sympatický kluk, vtipný a že nám to může jenom pomoct. Deniso, jak ty bereš tyhle, řekněme, marketingové propagační akce kolem mistrovství světa. Budete mít team building, jak se budete dávat dohromady, jak věříš, že ten tým bude klapat dohromady? Já věřím tomu, že ty team buildingové akce nám vždy pomohly, že nás to stmelí. Je to vlastně něco, čím my díky tomu i pak žijeme. Takže
Já tohle velice vítám. Jsem ráda za takové věci a tyhle ty marketingové akce jen tomu pomáhají. Děkuju. Poslední výzva pro vás, jestli máte nějaký dotaz, klidně se přihlašte, předáme vám mikrofon. Pokud ne, samozřejmě všichni pánové i dámy zůstávají jako respondenti po skončení, nebo přece jenom. Tak prosím. Dobrý den, Martin Mateček, Moravskoslezský deník. Při losování jsem si všiml, že děvčatům trošku zmrzl úsměv. Mohli byste nám prozradit, co vám proletilo hlavu v tu chvíli, když vám byla nalosovaná skupina B? No, tak mě proletělo jenom hlavou, že to budeme mít těžší, no, že jsme si prostě přáli ty Rusky, Polky, Švédky. A budeme to mít prostě těžší netka od rozjezdu, no, žádný relativně slabší soupeř tohle není a takže takhle asi, no. Já musím jedině souhlasit, asi by pro nás bylo jednodušší mít aspoň jeden lehčí zápas, v kterém se dokážeme chytit a navázat v dalších zápasech jak na to, aby jsme hráli líp a líp, ale určitě se k tomu postavíme zodpovědně a bude to v pořádku všechno. Tak děkuji za odpověď. Ještě nějaký dotaz? Jenom tedy dokončím, že samozřejmě všichni zůstávají volní pro individuální rozhovory po skončení této oficiální části. Pokud ne, tak poděkuju všem, kteří se zúčastnili oficiálního losování mistrovství světa žen 2013 v Česku. Jenom zopakuju skupinu s českou účastí Norsko, Lotyšsko, Švýcarsko a Česko. Samozřejmě zveme vás na občerstvení a na neformální rozhovory po skončení této části. Děkuju vám za pozornost a uvidíme se na světovém šampionátu. Děkuju a nashledanou. Thank you very much. Goodbye. Krásná skupinka.